vzadu, když vím, že to nedoletí. Thank you.
Thank you.
Hey, boss.
jedną strzeliną przyjemną. Thank you.
Ty vole, to jsou nejlepší.
tě znám, ač takovýhle lehký.
Já mám věc volu, jako. Já jsem tam takový servis, tedy pane, jako mi to přijímne. Kdybych dal obyčejný čok. To jsem kokos, ty vole.
chwilą znajomości.
jako ztráta, nebo co jsem tady chtěl. Ale tohle je hodně pohodlný.
Thank you.
Prvi. Thank you.
No, podríš se na to najít.
Thank you.